je neskutečné. Normálně dostaneme zlaté desky. Nevím sice, jestli je Vašek někomu půjčí, jo, protože je škrťář starý. No dobře, no starý ne, no. Ale škrťář je. Jsou tady ty mizerové? Kde jsou ti chlapi jedni? To všecko dneska trvá. S větrem zádej bylo a říkali jsme si, že to přijde. A jsou tady! Potlesk! Kamil Dráb, Anabel a Nikola Skrofta se zlatýma deskama. Chcete je vidět? Někde na světlo. Ideální. Pojďte, já si stoupnu dolů. Tak, děkujeme. Hele, počkej, mikrofon dáme. Mikrofon, ty tam si dám ten. Přátelé, ještě jednou díky za přízeň. Byli jste úplně skvělí, nikdy člověk neví, jestli to už není naposledy. Proto si to rozdejme dneska, kdyby náhodou ta loď nedoplavala. Kamil Dráb! Přátelé, já vás zdravím. Já bych chtěl tady kapele Limetal vlastně za nás, za všechny, předat zlatý desky, protože to jsme právě my, co si je kupujeme poctivě, aspoň teda doufám. Kdo z vás má aspoň jednu desku Limetalu? A teď trošku těžší ještě, kdo z vás má aspoň 2 desky Limetalu? 3. A teď úplně to nejtěžší, kdo z vás má aspoň 3 desky Limetalu? Tak právě to jsme my, kteří můžeme potom předat kapele Limetal tohleto krásné ocenění, protože v dnešní době všemožných streamů a YouTube a ulož to, kde si co si, je tohleto opravdu velký ocenění, protože to znamená, že ta kapela má opravdu velkou fanouškovskou základnu a že fanoušci se nebojí utratit peníze za to, aby si poslechli tuhletu muziku v tom nejlepším možným znění. Takže první zlatá deska je za album Pravdu ti ukáže čas, což byla první deska v podstatě s tím komplikovaným přetextováním těch základních písní Citronu, ale povedlo se to a musím teda dneska říct, že tak jak jsem se to naučil poslouchat, tak teď mám problém si občas poslechnout ty staré texty, protože se vracím k těm novým, ale fakt se to povedlo, je to super. A tahle ta deska, jak se opravdu ukázalo, jak pravdu ukázal čas, tak se líbila. Takže předáváme zlatou desku kapele Limetal. Ne, Fanny. Jako vedoucí si to předám. Děkujeme vám všem vlastně, protože je to vaše zásluha. Děkujeme, jak tady říká Kamil, díky vám. Protože se nám ta deska líbila, tak jsme čekali s napětím na to, jaká bude vlastně ta první, ze který jsme původně znali ty 2 singly, Na tenkém ledě a Mayday. A deska vyšla záhy v roce 2017 a povedla se, protože tahle deska získala taky zlatou desku. Tak je to super! Takže nejenom 1, ale 2 desky, který předáváme. Teď Fanny už jednu má, ne? To stačí, co? Tak Vašek Vlasák samozřejmě, motor kapely. Škrťář je stejně pak vezme domů. Ale jak jste si jistě všimli, tak bílá edice, tedy Limetalu znamení, tak ta tady chybí, člověče. To už bylo? No tak vidíte, tak to je skvělý, takže teď jsme dokoupili ten zbytek, takže Limetal se může pyšnit 3 zlatýma deskama. Super! Díky vám všem! Limetal! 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 A kdo ještě samozřejmě nemá album, tak může zajít tamhle ke stánku s merčem a může si desky dokoupit, jsou tam. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme všem rádiím, který nás občas zahrajou, tak to bylo opravdu skvělé. A jenom ještě vás mám upozornit, já jsem to chtěl jako překvapení, ale Vašek ne, mám vám to říct. Šetřete penízky, protože až kapela dohraje ten set, tak tady budeme dražit exkluzivní záležitosti. 2 exkluzivní záležitosti. Tak jsem zvědavej, nakolik si ty nejvěrnější fanoušci Limetalu cení tuhle kapelu. Tak jo, děkujeme, děkujeme, děkujeme.
A my dáme věc, která ještě není na žádné desce.